Do mycích automatů nelze používat běžné čistící přípravky, ale velmi výkonné a hodně koncentrované mycí prostředky. Tyto prostředky musí být mimo jiné i silně odpěněné a přitom si musí zachovat své mycí a čistící účinky. Takovými prostředky jsou Klímen 145 a Klímen 141. Jsou to alkalické prostředky, které snadno odstraňují nečistoty ve sportovních i výrobních halách, skladech, obchodních centrech a dalších velkých prostorách. Toto je sportovní hala. Na palubovku a lakované parkety jsme použili Klímen 145 v koncentraci 40 ml na 10 litrů vody. Přípravek spolehlivě odstranil běžné nečistoty i šmouhy od sportovní obuvi. Pro mytí nečistot ve skladu použijeme Klímen 141. Je to silný alkalický prostředek určený na tvrdé povrchy. Odstraňuje především mastné nečistoty, šmír, zbytky olejů a tuků. Je vhodný i do velmi znečištěných provozů, například do autoservisů. Oba prostředky spolehlivě umyly všechny nečistoty, a to již při nejnižší doporučené koncentraci. Z jednoho kanistru je možné vytvořit až 1250 litrů pracovního roztoku, se kterým umyjete například 20 těchto sportovních hal nebo 28 takto velkých skladů. Dlouhodobým používáním mycích a čistících prostředků Klímen docílíte výrazných úspor. Pracovní výkon mycích strojů bude optimální a jejich životnost delší. Používání těchto prostředků napomáhá při generálním úklidu.